Čau, dnes to opäť zase zo strihu zo streamu a zase z Bed Wars. Betky ma v poslednej dobe začali veľmi baviť a dúfam, že aj teba bude baviť toto video. Je chce trošku dlhšie ako zvyčajne, no definitívne odporúčam podraž do konca, pretože je tam veľa vtipných momentov. Enjoy! Ja som spadol hned, kamo, no mi je tiež kokot. Nečiš kamo pár rovnako, ja. Jakube píše Magic, za teba pozdravuje. Čau Jakube, čau. Kámo jebeva, ešte ti proste spadnete. No. Kámo mi neprosím. Poď, podraj ho, podraj. No to dostali, ne? Ne. A on spadol. To ich nalakám na seba, sleduj. A potom ich obídem. Outsmartit. Sleduj, to bude block trap. Spadol. A tu ma postel. Jak sa zaradoval. Yes, kamo. A oni všetci poskákali do vojnu. Yes. Ne, tam je nož. Nie, kamo. To by bolo tak pekné. Ničím, mám nožnice. Ale pokry ma. Jak dobi. Pekne. Je, máš veľmi zlý bad defense. Toto kamo nemôžeš robiť, lebo keď ja pôjdem oťaľto, tak sa ku mne dokopeš. Ja preč, ja budem niečo znať za ten most. Ani si nebole. Jo no. Niekaj ma. Na pamäti, prečo na pamäti ho nechúkať? Môžeš skapať? Ďakujem. Kamo ani nekliká tento človek. Oh shit, dvaja ink, chalani. No ja si ja hodne blbý, ale. Je hodně blbá situace, pánové, jako. Pojď. No já používám Forgeovu verzi v klientu, ale ona existuje tam ta normál klientu. Takže máš jako mod, kdy tomu máš ještě další mody, nebo to máš jako klient. Jo, ale jako já se neporazitelný dneska, ty. Určitě se s tobou nikdy nemluvil. Ty pak mě spokojně prešel se z bloky. To posral. No som prehral. GG. Ink. Super. Sorry. On tu sám tento. Ja mám modrý deck nám, modrý deck nám. Chudák. Dostal? Nice. Ide ti? Bacha. Čo mi suicide dneš? Ty pičo. Jak som ti ho prihral. Posielam. Dobrá nahrávka. No, čakám. Pekne. Ja som hodne za tebou, hodne. Cortex je pěkně, pičo, pojď ještě toho. Vyšvácej ho do zadku. Máš to. Pojď Magix. Zastavaj se, blok mi do toho, do posilu. Mám. Krásně. Zase mi to vyžral někdy, ale... Prosím. Ty jsi dolítal. Mňa ho vyťahol, kámo. Dneska sa nikto nevyspí. Vyfajčím si tady cicinu. No tak. To řeknu, to platí. Ja som úplný kokot. To kto je? To je piča. Jo, to je za piču! Co to je, ty kokot? Mám to rozjebat? To prdá. Mama, pozri bez rukou. Potom mama, pozri bez žubou. Svartuje ti nieco? Není mu nic. Jste bro? I'm stuck. Ne, teď ne, svrtuje. Já mi to, oničan. Jdu dva na mid. Já jich bypassím. Bypass osmi. Hraně jsem bypassu celý tým, kamo. Běžím. Nice, pěkně.
No tak, Magic si. Nice! Jak je? Dobré, zase mě vypl cítí týpek na tři rány rukou, jo? Tak to těbe už ale. Kolikokrát nás ještě to postěl? No však právě. A preto ja som sa učil sám, ja som sa tu zakr... Oh shit, toho, teba som nevidel, chlapče. What? Jak si tam dostal za to? Netuším. Svarplex, a čím plánuješ byť, keď budeš veľký? Ja by som si rád na výške... Kde si? Oh, tu! Aha. Nebo to byl dobrý výdek. Nevím, proč ty na mě týmuješ, Adis. Pozor. Má rod? Nemá. Nemá. Hlavně jedna tady ty. Cool. Adis na trhy ty. Bež. Magix, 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 prosím, pomoc. Ty vole, já jsem se zlek, ty kokot. Nice, nice! Nemáš, běž, běž! Yes! Kuku, to je dobré. GG. Drago, se tě snažil naznačit celý čas. já jsem len podral toho Magixa, Magix na mě. A čekali jsme, než Drago vyjde, vylezie prostě, aby se mohl skočit do backstabu. Jakubko, on má luk. Já vím. Ty bo dobře. Oh! Oh. On má perlu! Jakub. Let's go! Opa! Teamwork! To je ono. To je ono. To je ono. Oh! No, co tak si... Oh! Oh! Hop. Nice, hopa. To nechápem, čo sa práve stalo? Oh! Ach ja. No! Pomoc! Gahe, to tak nenávidím. Já jsem tě chtěl nechat vyvívat, tak na no. Gahe, what the fuck? Yes. Co se stalo? Dobré, Davidko. Dobré, Davidko, já jsem to viděl. Oh, žijem. Ale on je. Co tak si víš, já jsem měl ping, mě se sekl monitor, neskáče mi klavěs. Jako tady. Pěkně, David. Tady žil byl. Zelený, asi. Ty vole, to kam jsem propad. Všetci tě sledují teraz, no prešo. Dobre, ja dokončím, majte sa. Jacob! Do piče! Jakub! Čo? Pomoc! Pomoc! Jo, zavírejte dveře, ať to netáhne, pičo. Ja. Hodnej, Janci. Kamo, kolkátko by mal chestplay ten týpek? No what? Super. My už jsme po nás zase? O super. Ten náš teammate ho kama prehodí rovno, ne? Nám kde skočiť. What, kamo, co ty tu děláš? Je někdo u nás doma? Pixy, tak nič. Žlutý. Žijem, oh! Ježi, prosím, zachraň těma. What? Kama, ty prosím, zachraň těma. Prosím. Ďakujem. Žijem. Debil.
Pozvám on. Já že mám jí zvon. Ne, to se tě nedá. Kámo. Máš blok? Máš blok? Nemáš jeden blok? Máš! Aha. Něm. Píče, to je jako napetováno. Dobře, ty vole, vypni. Tak rychle. Co jsi udělal? Nic. Kozo, co ještě zdefendím? Tak na vůz se ty udělal ten zrik. Probat. Jo. No? No? Toho, co jsi nešlo? Co jsi zdefendím? Lekvar, to zjistil, že lekvar je jiný jako jam. Lekvar je hustý. Prosím? Lekvar. Tam je rozdíl? No jasné. Lekvar je hustý. Vieš, čo som zistil? Ja som... Počúvaj, keď ty hovoríš, že si zistil, že je rozdiel medzi lekvarom a jamom, ja som ráno dneska zistil, že je rozdiel medzi skunkom a tchorom. Fakt, jo? A jaký? To mi zajímá. Joj, pekne. Videl si to? Videl si to? Videli ste to? Ak si teda ty videl, daj video like a niekde ho zdieľaj. Ak chceš vidieť ďalšie videá, určite daj odber a príď na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.